Já bych nyní poprosil předsedu strany svobodných občanů, pana Petra Macha, aby nás přišel pozdravit. My musíme mít tu vytrvalost, protože samozřejmě, když bychom náhodou jednou vynechali, tak oni to určitě schválí, takže nám nezbývá, než opravdu vydržet. A teď to vypadá v poslední době, že se jakoby s těmi miliardami, které máme někam poslat, roztrhl pytel, protože my jsme zahájili demonstraci proti tomu, co už umí pan místopředseda Pražského sdružení Kubíček naspaměť, tedy novele Lisabonské smlouvy, nebo tedy smlouvy o fungování Evropské unie, která má umožnit vytvoření smlouvy o evropském stabilizačním mechanismu a která má znamenat závazek členských států platit dluhy jiných v objemu kolem 500 miliard eur a na Českou republiku tam má vycházet podíl asi 10 miliard eur. Protestovali jsme proti tomu a myslím, že můžeme říct, že relativně úspěšně vzhledem k tomu, že to ten Senát, respektive jeho organizační výbor, zřejmě na přímluvu pana ministra Schwarzenberga, vždy zatím odkládá. Nicméně, Evropská rada, která se sešla v prosinci, tak ona udělala několik rozhodnutí a jedno z nich se týká právě této smlouvy, že tak, jak původně mysleli, že začne tato dluhová unie fungovat od začátku roku 2013, tak oni na tom summitu schválili, že by chtěli, aby platila už od poloviny letošního roku 2012. To znamená ten tlak na senátory, aby tomu formou schválení novely smlouvy o fungování Evropské unie dali zelenou, bude určitě se zvyšovat. No a tak, jak jsme byli připraveni proti tomu dál demonstrovat, tak najednou na tom summitu se ukázala další věc, že chtějí najednou po nás 90 miliard tentokrát poslat na eurozónu skrze Mezinárodní měnový fond. Opět jsme proti tomu dělali už několik demonstrací, protože tak, jak zde odkládá své rozhodnutí Senát, tak několikrát tuto další věc odložila vláda. A opět bych řekl, tedy je to relativně úspěch. Řada z vás napsala premiérovi povzbuzující dopis a řadě z vás on, respektive jeho kancelář, i odpověděla. Zdá se, že tam je to na dobré cestě, že by to posláno nebylo, ale tu se zase vynoří jiná věc. Vynoří se smlouva o Mezinárodním měnovém fondu, vynoří se dohoda Mezinárodního měnového fondu o zdvojnásobení kapitálu a najednou jsme žádáni o to, abychom navýšili náš kapitál v Mezinárodním měnovém fondu o 36 miliard korun. To znamená, tady už máme najednou třetí balíček nebo třetí smlouvu, třetí záležitost, skrze kterou máme posílat peníze na eurozónu. Je to pořád dokola totéž a je potřeba, abychom ve všech těchto věcech vydrželi. Tedy to, co jsme udělali, je určitě úspěšné posílat dopisy premiérovi, demonstrovat zde, ale především myslím, že je úspěšné nacházet stejné slovo v této věci s těmi, kdo rozhodují. A to si myslím, že je v tomto případě určitě senátor za ODS, teda nevím, jestli ještě, nebo jak to je, ale pan Petr Pakosta. Nepředám mu slovo já, ale asi pan moderující, takže vracím slovo panu Kubíčkovi. Já děkuji panu předsedovi strany svobodných občanů Petrovi Machovi.